Čau lidi, tady i teď u novýho videjka. Já mám takovou obrovskou radost, že vás můžu konečně seznámit s tím, jak to tady vlastně vypadá v tom bytě, kam jsem se přestěhoval před nějakou dobou. Začneme! Vidíte, náhodou se soused nějaký vám bude chtít kouknout na to, jak máte hezkýho ptáka. Takže proto se to hodí. Tak, co tady máme? Máme tady takový hezký světlo, to je jasný. Rozsvítíme si tady. Co to je? Tady první věc, která mě uchvátila, je ta skříň, která je takový pěkný vzorek. A hezky to imituje barvu těch toho obkladu. Tak. Tady máme takový pěkný věci, vidíte to, skřínka, tady máme šuplata, různý strojky, takový blbosti sami. No, to, tady je ta vzorávatku, zajímavý to tady je, že jo. Tady máme potom takovou obrovskou krabici, která nám ohřívá vodu a topí v baráku, takže důležitý kotel. Tomu se říká kotel, tady máme různý píčoviny, takže já kdybych se třeba nudil, tak já si tady můžu něco povypojovat a může být pak sranda. No, tady pak máme sušičku, ta funguje tak, že když máte osprchovanou hlavu, tak tam, jo! Nesmát se v tomto videu. Tak já tuhle hlavu prostě strčím dovnitř a osuším si hlavu. Tak, a je suchá. Tak, tady máme župan, ten úplně županíč, úplně nejlepší věc na světě, protože to se hodí, tady mám takový skvělý háček, tady mám takovou pěknou konstrukci, úplně umytou sprchu. Tady mám jednu sprchu, tady mám druhou sprchu, tohle je na pérko dole, tohle je na hlavu nahoře. Tak. Tady máme různý pak mail a takový v téhle skvělý vejce. Tady potom máme skřínku, takovou pěknou skřínku na nožičkách. Tady máme žebřík, to je topení, jo, kdybyste nevěděl, to je topení. Tady máme to, tady mi skne tričko ze včerejšího tréninku, protože smrť. Tak a tady mám koš, takhle se to tam hází a už to je řešený, hotový. Tak tady prostě si čistím obsah, dobrý to. A to je koupelna, tady máme zrcadlo, tady máme světlo, ještě jedno, to takhle se zasíná a můžeme se vrhnout na další část. Na další část jsem řekl, jdeme dál. Ale není nikde doma, tak jdeme sami. Ha. Tak, tady máme telefon. To, kdybychom potřebovali mluvit s někým, kdo je v base na druhé straně, tak si takhle s ním přes to sklo povídáme. Zatkli tě, takže se s tebou rozcházím, ty šmejde. Čau. Tady se prostě rozsvítí a zaschýná, taková klasika. Co mě prostě fascinuje na tom, jsou tyhle ty hašky na klíče. To je prostě skvělý vynález, to jsem si tady já prostě nechal dát. Pak tady máme háčky na bundy, pak tady máme čepice. Máme tady čepice, máme tady elektriku. Elektriku tady máme. Tak, pojď, zavříme. Co tady máme dál? Tomu, jo, tak pak máme takovou komodičku, tady máme takový šuplíček, který je úplně prázdný. Máme tady takový brýle, to už čilou, jo. Pak tady máme kapesníky, kdybychom se brečeli náhodou. Tak tady máme různý botičky, koukejte, tady máme pěkný poličičky, takový malinký, akorát na botičky, ale dají se nastavit, jak různě chceme. Pod tím máme ještě jednu vychytávku, tam si můžeme dát zase bot. Tak tady máme potom takovou první skříň. Ano, první skříň, tady máme šuplata, tady máme 5-6 šuplat, hustý, jak vidíte. Pak tady otevíráme, jo. Tak tady máme prostě další šatnu skříň, tomu se říká wow, čivaua, tam si můžeme dát nějaký blbosti, třeba nevím, uherák nebo prostě zmrzlinu, ne, to se dává do ledničky a tam se za chvilku dostaneme. Vrhneme se na první pokoj, kde mám přestěhovaný rodiče, který byli se mnou. Tak to jsme tady v tom pokoji, takový malinký, sledujte. Obraz, světlo. Obraz. Zrcátko, já malej. Koukněte zblízka. Aspoň víte, jak vypadám, když jsem byl malej. Tak to jsem pěkně, prosím, já. No teď jsem takovej debil, ale nevadí, retard. Takže pěkný povlečení, pěkná postel, taková televize z 100 let stará, prosím pěkně. Ta je hodně stará, protože jsem ji vybíral já rodičům před x lety, třeba z 15 let zpátky. Tady máme skříň, takhle jednu skříň, tady, já nevím, jak se to otevírá. Tady je druhá skříň, taková rohová, hezká, vidíte to? Takhle by měly vypadat moje oblečení v mým šatníku, jenomže to asi těžko, protože všechno oblečení nosí moje máma. Moje oblečení. Hruza. Tak, fajn, takže jdeme do dalšího pokoje. Tak, co tady máme za pokoj, pěkně prosím? Tohle je zrovna ten nejúžasnější spolubydlící, kterýho jsem si mohl přát. Je to můj brácha a tam je ta skvělá žirafa. Ta je tak hodná, vůbec nikomu neubližuje. O, pěkná žirafa. Tak, co tady má brácha? Má tady pěknou skříň, takovou sbírku svých trofejí ze zahraničí.
Ježišmarja, tohle jsem zrovna třeba přivezl z Chorvatska, čůte, no to je tak skvělý, to takový skvělý tvar. No dobře, tak tady máme sbírku alkoholu, máme jsem teda sbírku, tak tady máme různý věci, školní atlas, babasty, jo, to byly zajímavý věci, ale to nevadí, koukej tam pěknou seď, on na to mám tady přilepený šutr. On na tom má přilepený šutr a pak tady má takový krásnou poličku plně skleněnou, prosím pěkně, tady mám brácha srdíčko a takový věci, to znáte z videí. Tak, přesuneme se na druhou část. Co tady máme? Tady máme reproduktor, tady máme, ale víte, všimli jste si, že tady je brácha? Čumte, on se teď určitě vstával, protože vypadá dost mimo. Tak tady má brácha oblečení, je, brácha nosí kabelku, jo? No brácho, to je pěkná, od kdy ty nosíš kabel? Dobrý, fajn, jdeme dál. Tak co tady máme? Tady máme takovou skvělou skříň z IKEA. Koukněte na to, jak má zase víc věcí v šatníku, jak já tam mám prázdno. A pak tady bráchovi ponožky. Ano, to musí být v každý pokoji. Na zemi, nej. A to je tu zase víc oblečení, jak já. A čumíte, co má tady úplně hustýho? On tady má, ty vole, mají hodinky. A on má takovýhle blbosti, on je manažer úplně totální. No ty vole, on to má víc líp vybavený, jak já. Štveš mě, parchante. A čumíte na ten jeho stůl? On má úplně libovej stůl a má libovou židli za počítač, křeslo na kolečkách, ne jak já křeslo nemám, to jste viděli. Čumte, on tam má počítač, tady má šuplata, tady má dva monitory, jeden je můj, jeden jsem mu nechal, obrovský lepší reprák jak já. Hej, víte co lidi? Já teď zjišťuju, že si můj brácha v mým bytě žije líp jak já. Čím to kurva bude? Hodíte to prostě telefon, zavřete a zapnete nějaký program a je to a najednou se to vypere a je čisté, úplně novej.